volit. Ty půjdeš k volbám, ne? Já? A proč? Volby přece nejsou povinné. Ale musíš jít k volbám. Jsou to všeobecné volby a každý hlas je důležitý. Musíš volit. Volit? Dobře. Když vám dám hlas, povíte mi pravdu? Co? No to je politické vydírání. To je nemorální. Nemorální. Přestaň za mnou chodit! Ne, váš otec mi přikázal, aby vás viděl. Není úplně ukradený, co říká můj otec. Nechci, abys mě špehovala, rozumíš? Tati! Tati! Co je? Co se děje? Ty jste pitomé káče přikázal, aby mě hlídala? Myslel jsem to vážně, když jsem řekl, že ti toho hlupáka vyženu z hlavy. Tati, řekni, aby za mnou nelezla. Vyber si, máš tři možnosti. Za prvé, odjezd do Evropy na dobu neurčitou. Za druhé, zůstat zavřená doma, dokud tě to šílenství nepřejde. A za třetí, pustit toho blbce z hlavy. A mezi tím se Marta od tebe nesmí hnout ani na krok. Tati. No tak tati. Kdo se směje naposledy, ten se směje nejlíp. Tak, chtěla jsi se mnou mluvit? Ano. Dobře, jsem tady, o co se jedná? No. No? Kdo jsi, že se tak chováš? Můžeš mi to říct? Nezvedej na mě hlas. A jednej se mnou s úctou, jsem tvůj otec, rozuměno? Co? Jaký pak otec? O koho se chceš najednou starat, co? Nikdy ti neřekli, že jsi nevychovaná holka? Ne, neřekli mi to. Ne? Jak ne, to? Ale možná, že jsem. Neměla jsem totiž otce, který by mě vychoval. No, já tě nevychovával, já nevěděl, že se... Ale proč jsi to nevěděl? Něco ti teď povím, aby bylo mezi náma jasno. Nech laskavě mou mámu na pokoji a mě taky. A teď odsud odejdi, si pěknej mizera. Tati, řekla, že jsi mizera, nerozuří se. Neboj. Gamuzo, pojď ke mně. Radši ho moc neuráží, nebo se naštve a dostaneš od něj do nosu, a já taky. Od nikoho se mlátit nenechám. Co se děje? Máš starosti? Tomu nebudeš věřit. Co se bojíš? Co pak jsem ti nikdy nevěřil? Jen povídej, vyklop to. No, Florencie. Vypadá to, že je těhotná. Má zpoždění. To mi musíš trošičku ujasnit. Mám ti blahopřát nebo kondolovat? Nech to. Ale co budete dělat? Jestli je těhotná, co budete dělat? Co bysme dělali? To dítě si necháme. Co jiného nám zbývá? Budeme mít dítě. Cože? Docela by se mi to líbilo. Musí to být fajn, mít dítě. Jak to, že by se ti líbilo mít dítě, no, když byla Andrea těhotná, teda když to předstírala, nechtěl jsi o tom ani jo, slyšet, jasně, nesrát. Máš pravdu, ale to nemůžeš srovnávat. Andrea a Florencie jsou dvě naprosto odlišné ženy, mají jiné vlastnosti, je mezi nimi rozdíl v povaze a podobně. Je možné, že díky tomu dítěti se mi podaří zapomenout. Třeba to přišlo v pravý čas, třeba mi to hodně pomůže. Počkej, Ivo, na co chceš zapomenout? Na co bych měl zapomenout? Řekl jsi, že ti možná pomůže zapomenout. Na co zapomenout? Cože? Počkej, Ivo. Víš určitě, že jsi zamilovaný do Florencie? Koupte si čerstvý domácí chleba! Poslyšte! Co to děláte? Proč nejdete někam jinam? Proč ten chleba prodáváte zrovna tady? Vy nevidíte, že mám zrovna tamhle pekařství, klid, co? Pane, tohle je veřejný prostranství. A to je mi fuk, vykopu vás odtud i s tím vaším chlebem. Dotkněte se mě a můj právník vám to zkusí. Počkejte, právník, když se sama vypadněte a hotovo. Ne, já vám to vysvětlím. No, prosím, tak mi to vysvětlete. Levný domácí chleba, Být, máme, tak se to pokusím nějak rozumně. Ale jasně, že to vyřeším, na kubo mu zadek a bude to. Jen klid, já mám lepší nápad. Když koupíte náš chleba, když ho koupíte všechen a prodáte ho ve svém krámu, pomůžete tím dětem z farnosti. Máte domácí chleba? Máte ho v obchodě? Ne. Ale lidi mají domácí chleba hrozně rádi. Kupte si ho, běžte, na co čekáte? Pane bože, lidi v téhle zemi už nevědějí, z čeho vytřískat peníze. Já to teda beru. Jo. Vidíš, co pro tebe dělám? Nebo tě vyhodí. Viděl
vás, jak se ten pekař tvářil. Jo, nevěřil svým očím. Porušili jsme snad všechny zákony, včetně místních vyhlášek. Ne, momentíček, já jsem nic neporušila. Vidíš? Nakonec nejsi tak rozmazlený. Že ne? Byl jsi fakt bezvadný. Nevím, kde se to ve mně vzalo. Pozdrav. Hoj. Tak. Řeknu ti, že jsi moc hezká, i když jsi oblečená jako kluk. Neplácej hlouposti. Myslím to vážně. Víš, na co jsme zapomněli? Ne, už mám dohost. Přispěj. Nic si nedal, hoď něco do kasičky, šup. No rychle, já? Rychle. Jo. Hop. Bože můj. Hop. Nemusíš to počítat. Ne, to jsou... Vodopády jsou tak... Velkolepé. A výhled je tam tak... Úchvatný. Ne, široký, ne? A voda v řece. Ano. Voda je tak hrozně... Voda je tak mokrá. Co pak ty jsi byl u vodopádu? Nevěděl jsem, že to tam... Ahoj, Lino. Ráda vás přijdu. Ahoj, zde Pepe. Co se děje? Slečna Viktorie je pod přísným dohledem. Naše zmije Marta ji hlídá, ani na chviličku ji nespustí z očí. Co to je? To bude pro tebe asi, Robert. Tak, otče, tady jsou peníze, které jsme směli vybrat. Děkuji vám. Nečekal jsem, že jich bude tolik. Moc vám děkuji. Děti vám za to budou vděčné. Tak vám oběma blahopřeju. Vybírání peněz by vám šlo. Měla jsi vidět mazánka. Je lepší prodavač než právník. Ještě, že tě neslyší mý klienti. Pan doktor nám velmi pomohl, milý. Proč ho nepozveš do kláštera? Nechcete někdy přijít za našimi dětmi? Ano, jistě. Ne, on je trošku snob, víte? Nejsem snob, rád přijdu, nejsem žádný snob. Neříkej to. On zbožňuje park, jestli ho pozvete na oběd, dejte mu hot dog. Mám pravdu? Ano, výborně. Nestraš mě. Ahoj. Ahoj, miláčku. Jak se máš? Dobře, a ty? Dobře, určitě, dobře. Ano. Ano. Víš, dneska nesedneme si, když si povídáme. Dobře. Dneska jsem byla u vás doma, mluvila jsem s tvou mámou. O čem? No, o ženských záležitostech. Ano. Poslyš, Flor. Co je? Už... Jestli jsem to dostala? Ne. Vadí ti to? Ne. Vůbec ne, ne. Byl bys rád, kdybych byla těhotná? Ano, moc rád. Říkal jsem dneska Bobimu, že bych byl rád, kdybychom spolu měli dítě. Miláčku. Lásku. Tvoje matka mě žádala, abych ti nic neříkala, ale je to velmi důležité. Myslím, že bys to měl vědět. No co pak? Co je? Vaši se budou rozvádět. Flor, můžu mít prosbu? Jako? Toho, co ti říkají, si nevšímej, protože naši se neustále spolu rozvádějí. Ne, myslím, že tentokrát je to vážné. Jen to nechtějí udělat před naší svatbou. Proč? Proč to nechtějí udělat před svatbou? Nechtějí... Žádný skandál. Jak jsou mý rodiče starostliví, že? Ano, velice.